Ahoj všichni a vítejte na španělském týdenníku. A dnešní téma chci věnovat informacím o hledně města Torrevieja, protože spousta z vás má zájem tam koupit nemovitost a ptají se, jestli je tam bezpečno a proč je tam v Torrevieja tak levno. Tak já jsem hledala na internetu a nejsou to informace, jako jedna paní povídala, jsou to statistiky. Takže já vám přečtu, co jsem našla a pak vám něco ještě k tomu řeknu. Takže třetím městem s nejvyšší mírou nejistoty je Torrevieja. V roce 2020 zde bylo zaznamenáno celkem 66,6 trestných činů na 1000 obyvatel. A ve statistikách kriminality vynikají loupeže a vloupání do domů. A teď vám řeknu, která města jsou nejnebezpečnější ve Španělsku. Takže El Prat, Barcelona, Torrevieja, Marbella a Palma de Mallorca patří k nejnebezpečnějším městům ve Španělsku podle globálního mírového indexu, který sestavují odborníci z Institutu pro ekonomiku a mír. Španělsko obecně je jednou z nejméně nebezpečných zemí na světě a patří mezi 30 nejbezpečnějších. I přesto a stejně jako prakticky v každém jiném místě existují města, ve kterých je z různých důvodů pácháno více trestných činů než v jiných, a proto je nutné při pobytu v nich nebo při jejich návštěvě dbát určitých bezpečnostních opatření. Nejnebezpečnější města jsou ta, v nich je pácháno nejvíce trestných činů v poměru k počtu obyvatel. Podle údajů zhromážděných v rámci bilance kriminality Ministerstva vnitra uvádíme na stránkách Uncomo nejnebezpečnější města ve Španělsku. Takže Torrevieja je v provincii Alicante, je v tomto žebříčku na třetím místě ze 67 registrovanými přestupky na 1000 obyvatel. A pobřežní město má v létě daleko vyšší počet obyvatel. Já vám řeknu všech 10, které jsou ty nejnebezpečnější. Takže na prvním místě je Prát, Barcelona, Torrevieja, Marbella, Palma v Majorce, San Bartolomé de la Tirajana, Calvia, Eivissa, Girona a Lleida. Tak a teď vám řeknu něco pozitivního. Hledala jsem opravdu na fórech všude a obecně lidi říkají, že Torrevieja má špatnou pověst, ale že to není žádná tragédie, že se tam žije dobře. A já jsem vám tady našla 9 zón, která jsou nejlepší na žití, a jednu, kterou byste měli vynechat, do té se ty lidé zmiňují, že je špatná, že tam to není dobré, tak je to autobusové nádraží. Vy, kdo tam žijete, tak napište do komentářů pro ty, kteří tam chtějí něco koupit a ptají se, pokud máte vlastní osobní zkušenosti, budu moc ráda, pokud je napíšete do komentářů, já věřím, že spousta z vás to potom ocení. Takže výborná místa na žití, takže Aguas Nuevas. Aguas Nuevas je rezidenční čtvrť s dobrým spojením do centra města, která nabízí rychlý přístup k různým službám a občanské vybavenosti, jako jsou obchody, restaurace a některé pláže. V této čtvrti najdete školu Ciudad del Mar, jednu z předních škol v obci Valencia, a Parque Aromatico, známý přírodní park v Torrevieja s cyklostezkami a piknikovými místy. Díky blízkosti pláže přitahují všechny tyto veřejné parky a školy mladistvou atmosféru ve srovnání s tradičnějšími čtvrtěmi v oblasti Aguas Nuevas. Je to ideální místo pro koupi domu v Torrevieja, pokud máte malé děti. Další zóna je centrum Torrevieji. Torrevieja nemá historické centrum jako takové, protože je to mladé a moderní město. Centrum se nachází před pláží a přístavem. Hlavní osou města je náměstí Plaza de la Constitución, která se nachází u radnice. V těsné blízkosti se nachází také kasino Torrevieja, které je díky modernistické architektuře budovy turisticky velmi zajímavým místem a zároveň patří k nejrušnějším oblastem. A zde se nachází nejdůležitější obchody ve městě. Pokud se rozhodnete pro koupi domu v bytu Torrevieja, budete bydlet v blízkosti muzea, moře a soli. Další místo dobré na žití jsou Los Balcones. Tato urbanizace se nachází v těsné blízkosti solných jezer Torrevieja, která mají zásadní význam pro jedinečné a zdravé mikroklima města, které si udržuje příjemnou teplotu v průměru 18 stupňů po celý rok.
a je další z nejlepších oblastí pro koupi domu v Torre Vieja, a to díky klidu a blízkosti přírody, které představuje. Přestože se nachází ve vnitrozemí, nabízí snadný přístup k plážím Punta Prima. Co se týče nemovitostí, jsou zde k dispozici bytové domy, dvojdomy a vily. Co se týče obchodního označení, jedná se o oblast, kde převažují nejrůznější zařízení pro volný čas, jako jsou obchody, bary a restaurace. Další čtvrť dobrá, uváděná tady, je La Veleta. Tato malá urbanizace je jedním ze skrytých klenotů v Torre Viechy a jedním z nejlepších míst pro nákup domů. Nachází se v blízkosti mnoha městských pláží, například Parache Natural de la Calaferis. Jednou z výhod koupě nemovitosti v Torre Viecha, zde je dobrá komunikace s centrem města Aureola Costa, vzdáleným jen několik minut jízdy veřejnou dopravou nebo autem. Nabídka nemovitostí v La Veletě je založena na krásných a sluných vilách s velkými zahradami a krásným výhledem na moře. Je to ideální místo pro jednotlivce a mladé páry La Mata. La Mata je čtvrť v severní části Torre Vieja, které je méně obydlená než v centru města. Vyniká tím, že je další z klidnějších oblastí stranou od ruchu města a její velkou atrakcí je více než 2 km dlouhá pláž a systém dun. Její dřevěná promenáda dosahuje až ke vstupu do Cabo Servera, kde se soustřeďuje veškerá nabídka pro volný čas, gastronomii s různými bary, restauracemi a plážovými bary. Další čtvrtí je Promenáda Vista Alegre. Promenáda Paseo de Vista Alegre je ve městě velmi proslulá svou starobylostí. Nachází se vedle Real klubu Nautico a historického komplexu Eras de la Sal. Tvoří několik přístavišť a doků, které byly na konci 18. století využívány pro solný průmysl. Je to velmi krásná oblast, kterou často navštěvují turisté. Další čtvrtí ke koupi domu je Promenáda Juana Aparicia. Jedná se o jednu z nejreprezentativnějších čtvrtí města, známou jako Paseo de las Rocas, protože se nachází na skalách na pobřeží. V roce 1999 byla přebudována a proměněna v pěší promenádu, na níž byly vybudovány dva kamenné vlnolamy a malé pláže, které ustoupily přírodním tůním. Začíná na Paseo de la Libertad a spojuje se s Avenida de los Marineros na pláži Playa de la Cura. Z hlediska cestovního ruchu se zde nacházejí dvě místa, která přitahují milovníky fotografování, a to socha Bella Lola a památník Muže moře. Jak vidíte, nejlepší čtvrti pro koupi domů v Torre Vieja jsou spojeny s nejkrásnějšími ulicemi, které souvisejí s pobřežím a lagunami jejich přírodních parků. Ještě jsem si našla o Torre Vieja další pozitivní zprávu a dotaz na ceny, proč jsou ceny v Torre Vieja tak levné. Tak jsem hledala a našla jsem tady tohle. Ceny v Torre Vieja nejsou tak vysoké. Ekonomika Torre Vieja je velmi poznamenaná sezónností. Před několika lety bylo zveřejněno, že Torre Vieja je podle INE, to je Instituto Nacional de Estadística, je obcí s nejnižším příjmem na domácnost ve Španělsku. Připustili však, že se mohli dopustit chyby, a to díky zkresleným údajům o cestovním ruchu. Je to jedno z mála španělských měst, kde je počet druhých domovů, něco jako v České republice chat, vyšší než počet prvních domovů, než počet rezidencí. Jinými slovy, řada lidí kupuje proto, aby měla dům, kam by mohla v létě přijet. Z toho důvodu zde mimo hlavní sezónu můžete najít cenově dostupný dům, který vám udělá velkou radost. Protože se jedná o klidné městečko u moře, poznamenané sezónností a stárnoucí populací. Ideální kombinace pro klidné město bez problémů. Takže postupný příchod mladé populace může být velmi pozitivní. To však ale znamená, že Torre Vieja je velmi kosmopolitní město, kde je registrováno víc než 60 národností a kde je běžné komunikovat různými jazyky. Protože s rostoucím počtem obyvatel roste i nabídka služeb. Pokud existuje obecná stížnost na pobřežní města, je to nedostatek služeb. To je však přímý důsledek opouštění obyvatelstva v posledních letech. Takže jen tak dál pro příchod nových lidí do Torre Vieja. Takže toto je, co jsem našla o Torre Vieja, takže odpovídá to dotaz, proč je Torre Vieja tak levná a ta kriminalita, jak vidíte, není tam moc stížností ohledně kriminality, takže do toho. Tak já vám přeji
hezký den a uvidíme se u dalšího videa. A pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like a sdílejte to se všemi, kdo přemýšlí o životě v Torrevieja. Mějte se hezky, ahoj!